Let's do this shit. Dejte mi nějaký song. Nějaký pořádný song, kurva. To je vončo, to je vončo, tohle se mi líbí. Let's fucking go. Warrior, samozřejmě, že je to podělaný Warrior. Nechat si seržanta, nenechat si seržanta, to je ta otázka. Vyměníme ho. Double Mad Scientist, to jsme dlouho neměli, hoši. Je mi jedno, že seš můj counter, prostě tě porazím a tečka. You're about to get wrecked, motherfucker. To by byl výborná karta, abys získal nějaký armor, kdybych ti to nesilencnul, bro. Face. Nevím, co je to za rank 13. A moc nic neznamená takhle na začátku. Boom! Misdirection, boys. To je docela špatný, abych řekl pravdu. Come on, Mad Bomber. Face! Face is the fucking place. Good job. Always go fucking face. Oh wow, on to aktivuje. Ne. Doufal jsem, že to půjde na něj. Má krutý taskmaster, to je nepříjemný. Fuck. To jsem nečekal, že by to takhle aktivoval místo toho, aby tradoval. To je nepříjemný. No tak naštěstí máme další. Secret. Těch secretů se musíme zbavit, abychom je pak nevytáhli v deku. Příští kolo máme 5 damage. Wow, to je control warrior, ok, teď máme problém. Jsme trochu greedy. Že si nedal armor up. Asi mi to ani nevadí. Budem doufat, že nemá druhýho crew taskmastera. Aniž ono tohle asi lepší. A je to problém, jestli bude mít nějaký taunt. Budem doufat, že ne. Protože Control Warrior má samozřejmě dva belčery v balíku. Má 6 many, takže to pro něj není efektivní to tam teď hodit. Shield Maiden, ok, whatever bro, whatever. Tím armorem projdu jak máslem. Taste my skill. Motherfucker. Hlavně ne další Shield Maiden a Shield, oh my god, další armor smith, fuck. On má armoru jak naděláno, tenhle týpek. Tohle musím tradovat. Protože chci, aby mi přežil Beast pro případný skill command. Tyhle countery vždycky. Nevím, proti Control Warriorovi budu mít problémy se Zu, jestli tohle vyhraje. O, jde agresivně. No, asi není na co čekat tady. To není líto, to je 10-11 damage, no! Mám mu dát radši Leroye, anebo mu mám dát radši Arcane Golema. Jsme two of lethal, boys! Problém je, jak tam hodím cokoliv, tak získá strašně moc armoru. Musíme tam dát Arcane Golem a tím získá méně armoru než Leroyem. Musím se modlit, že nemá něco jako Vervent nebo Revenge. Rockyho. Ok, dáme tam pak Rockyho.
práva na YouTube linky, demiu. Ty práva ti můžu dát hnedka teď, tam není problém. Jsem se stavoval, ale nespomněl jsem si na všechny niky, kterým bych to dal, takže... Když si o to někdo řekne, tak mu to dám. Mám tam Čoudu, mám tam Partizána, mám tam Dubsku. Den Dubský. Oh, Den Dubský a dd. OK, zrazu tak to je čičí. Neo.cz, tobě to dám taky. On ještě vyhráno nemá. Ale má k tomu blízko. Potřebujeme quickshot top deck. Problém je, že si tady může udělat další 3 armory. Ale asi GG. 2 armor smiti, shield block, shield maiden, měl parádní karty. A ještě Alexstrasu. Nic víc proti Hunterovi nepotřebuješ. Já měl dobrý karty určitě. Stěžovat si nemůžu, bohužel pickle control warriora. Kvalitní shield slam, 15, 16. Nezbojte trošku zbytečný. Šance, že bych se zbavil některých jeho minionů, ale bohužel už nemám misdirection. Misdirection by ho dost možná zabil. Wolf Rider není dost. Jedna nula. Whatever. The comeback is coming. Už jsme 1-0 prohrávali hodněkrát. Let's fucking go.
Dead by two. Wow, on ani neaktivuje vajíčko předtím, než to hodíte, zajímavý. Lol. Are you kidding me? Naplníme board hnedka zpátky. Bitch. To je jeden bro z cesty. Má ještě oba shield bloky a executy, což je problém. A fakt silně už potřebujeme nějaký démony do ruky. Aby Voidcaller poslal na hřiště dalšího Voidcallera, to mi fakt nepomůže. Je zvláštní, že nic moc nehraje. Nevím, jestli má nějaký shield maideny. Boom. Zajímavý. Je problém, že jak hodím Implosion tady. Je problém, že jakmile hodím Implosion, tak aktivuju jeho bumboty Knife Jugglerem. Je otázka, kterými minioni přežijou. Problém je, že když hodím Implosion za dva, tak se pak nezbavím jeho doktora Booma. Nevím, jestli má druhý Brawl nebo ne. Je dost možný, že ho má, jelikož ten jeden použil docela brzo. Let's see. Tři. Pam. Ještě nepůjde molin. Boom asi nech, boom mě nesere. Tohle je rozhodující moment téhle hry, koukám, že přestala hrát hudba. Rocky, vrať se! Tak se ukáž, máš druhý Brawl nebo ne? Nebo Virvind, nebo Revenge. Moc odpovědí tady nemáš, brácho. Ještě by mohl mít druhý Death's Bar.
teprve hodit zabít Chowa. Protože by mě healnul o jeden život víc. Takže jestli prohraju o jeden život, tak jsem si to prohrál sám. Ale pravděpodobně s Priestem to bude o víc než o jeden život.
You have been. Mistr, fucking mistr. Thanks, man. The reason you lost is you didn't have enough cancer. Vítěz, Jacob.cze, motherfuckers. Jestli nevěříte, že to jsem já, tak fuck you. Jestli jste tu nový, můžete dát teda follow. Dneska už to zabalíme.